čus lidi, tady je to za patatazo. A je tady se mnou skoky. Čau. Kurva, ty jsem si udělal kuchu. Jo, minem na to paviť. A koukám, že Jack zjel fuckuje. Já si to zkouším za Shena, tady patat za Talona, myslím. Allegiances mean nothing to me. Yes. 30 seconds to the minion spawn. This is how Titan spell. Který se na něj bere jiný. Takový ten, co dává damage. Když to je on. Jo? Tak OK. OK, odsud, nehejbej se lamo, odsud ho můžu dát k tobě. To je ten portovací. Lol, my tady máme taky šanci. Nebo já jsem ho trefil, jo? No, ty se trefil. On to dává 84 damage, jenom. Já jsem debil. Co dělal? Keca, že máme solo tady. Oni mají junglera. Ty je proč vždycky hrem? Já už tam nic neříkám. Ale máme rastovanou. Bacha, má zaplejit ten vyhazovací spell. To je lama. On se bojí, když má zaplejit Včko. Teď takovýmu lobovi jsem snad ještě nehrál. On přede mnou utíká. To byl dimič, ale fakt. Nemám si na ní něco koupit jiná, tak... A? Ať to jim něco tady se nebude. Aspoň nemusím chodit beka kvůli maně. Já? Co? Já jsem nekoupil mana půl. Only fools pledge life to honor. Počkej, počkej mě. Já jen něco zkusím. Udělalo si to něco? Ne. Teda. Třeba, že by tě to hnilo nebo dělalo manu. Já teďka budu používat mým spelek. Jenom do nich je používej. Jo. A já můžu použít kolikrát. Oh. Jak to, že ta tureta střílí zas po nás? Frondo, no. Víš, protože obchází věžku. Co dělá? Ok, buď tady, jo. Backuj to. Co dělá moje Ečko? Sportneš se na něj. Zabije. A umře. Budu podná. A jí hned. Tak. Ani. Proboj! To ninja! Lord! Takový dýmíč a on ti neudělal skoro. Ne, protože já jsem si zapnul i štít, že jo? On se ode mě odportoval, já jsem se flashnul na ně. Víš, proč jsem ho zabil? Jo. Ale ty jsem byl Edgeko. Mě bolelo. Ale tak. Který si mám maxovat? Že? Který spell si mám dát? Takový, jak mě sekneš nebo hodíš takový ten ten. Včku, Včko. Nebo Edgeko, to je to, jak to je to Edge. Škoda, že nemám manu. Ty vole, já nemám manu. Healer. Ještě, že nemusím to být beka. Já jdu beka.
čakra mokše mít dva fieji. Ale na toho si nedovoluju skopit. Já si to budu... On má velký heal regen, veď. Nebo si vzal na to runy. Co? Já to udělám se štít dává nějaký heal regen základní, tak velký nemá základní. Ani. Ale Blanka to vůbec neumí, ale... Au. Já se bojím, že nastíduje toho posílu. Ona použila... Můžu jít backa si pro něco. A hilnou si na první díl. On není Ezreal lehký, nic tam nevím. Ty vole, co to je, ten úkol? Já se bál, že je Ice. A nejedu se ten Shen i trochu AP. Je, a co dělá vlastně ta útina? Naportuju se na nějaký kam? A dáš všem obranu. Teda te, na toho, koho se portuješ, dáš mu obranu. Tak to je dobrý. Takže to pomůže. To je dobrý zachraňování. Je no. Hlavně, když jsou pod turetou. Já vás doženu. Co máš za boty? Žádný. Proč jsi koupil Magic Resist na ně? Ne, koupil jsem si Magic Resist, ne Magic Resist, to jsem v boty. Čemu jsi koupoval Magic Resist? Nechoď tam! Pojď sem. Jo. Aha, tak už tady ne. Jdu tady. Nebo já jdu farmit, já potřebuji farmu. Mám uteče, on vždycky uteče do druhého kraje. LOL, on se mi... To je nějakej noob, ten Ezreal. No. On se mi flashnul do mýho HPčka, ale já jsem nic neudělal teda. Zaveďl jsem, zaveďl jsem! Hej, já to se můžu jako portnout na kohokoliv. No. Oh. Jedním se dobře fajnují minioni. A nebo ne. Nepoužij tu ultinu na mě, jo, hlavně. Jo. Tady je beka. Ne. Proč jsi to po? To se používá, když má někdo málo healů. Jo. Teď třeba LeBlanc. Kluky, kam jdeš? Pojď sem, pojď sem! They won't survive. To byla asi velká příkladná. Já jsem rozbil Ezreala. Je mrtvej? Mhm. Dobré, to. Už po druhé. Ty vole, on má strašnej cooldown na všechno. Na tu ultinu hodně velký, vy. Já mám výhodu, že já mám dobrý runy od začátku. Škoda, že jsem neměl energii. Skoky bych, proč já mám takový damage od začátku? Proč? Já mám na to všechny runy. Já mám taky runy, že jo, na damage. Dávám jich. On je zabije! Dávám jich nějaký tisy. Na to jsem si tím, že mě portnul na tebe. Předtím ještě já úplně mrt.
Pojď na něj! On je dobrý, ten talent prostě. On má své. Jo, takej free kill nahoře, vidíš to? Jak se používá ultina? Když třeba stojí vedle tebe, tak to použiješ, odběhneš trošku dál. Jo, a ono se to za tebou strhne zpátky. Jo, a tu chvilku budeš neviditelný, takže se to dá použít. Já vím. A třeba to je noob. Proč jí ten noob ne... Teď jsi měl hodit blízko. Ono to trvá, ale dlouho myslím. Stopni ho. To tak měl být. Co? A nepřijde ho. An enemy has been slain. Já jdu na to. Your allegiances mean nothing to me. Vidíš, no? Jak se to se na ně skládá spadne. Proč mi to koupilo dva Duran Blady? Třeba teď se můžeš pušnout na tu turetu, je myslím. Co zkouší? Čum! Montredo! To se ti vyplatí, tak. Jí volá, ona to ještě dá. Na toho šena. Já se sportnu, jo? Počkej na mě, já jdu taky beka. Jde jako skupit se, ne? Počkej na mě, skupit. Ne, já. A používej to fakt, když někdo má málo healů. Já vím. A používej to na to kosování. Takhle, co ten Jack Spud zkouší? Au, já jsem tady, já jsem lama. I never compromise. Já vím, kde je tam. Já mu to říkám. To je noob. Co? On použil ultinu. Ty vole. Musíme to pustit. Abacha jde na nás ze spod axi. Já vím. Ty přijde, že si jede AP, AT. Jede? AP, AT, tank? Tvoje, že LOL, on mě ještě odhodí! APAD tank? Ty? Only fools pledge life to honor. Viděl jsem, jak jsem dal tomu Ezreelovi jednou ráno. Takhle se to dělá, kluci. Už ví, proč se na ně skládá statik. Skoky. Jo. Složíš si statik, pak si složíš ten Bloodister a pak ten a pak něco na cooldown, ale není to ten Black Cleaver. Don't cross me. Kam jdeš?
Hej, tak málo hlápek, no. Skuky, pojď sem. Já vím, jsem ho to smidžoval. Hej, já se... Na něj pak takhle přesplešnu, jo. Jabu tě! Pacha, ona se bude házet kopí. Co to bylo? Sakra. Nebude. Oni nás viděj! Pacha. Takže? Co to bylo? Tam měl bej dimíč! Energie. Tak. Čekaj, skok, já nepřijdu. Neumřel jsi? Já nebudu nikdy, já jsem pro tank. Ty seš kusér! Stejně máš dobrý score. No ale mohl jsem mít další kill. A já mohl mít první kill. Oh, viděl jsi to. Já jdu na základnu, když tak na sebe pak dám štít, jo. Otočíme se. Co? Já si na mě dá štít. Já to nestíl. No ale za to zase mohl, za to mohl ten buchem. No, teď ho nechal. Co si myslíš, že ho zabije? A teď ti ještě budu nadávat, vole. No nevím, no, jak používat esto. Only fools pledge life to honor. No, úplně brutálně mi posrap skóra. Ten Wokong si počká, až mě zabijou. Ne. 1, 2. To je na tom kurva po straně. Musím být legendary. Už víš. Že bych skočil na Wokonga? Ty bo, jak to, že jsem viditelný? Tak to je trošku blbost. Ale já už dával ten štít, víš, jak dlouho se to čaržuje. A víš, co je blbost, že mě vidí ta tureta. Ty vole, kvůli tobě jsem si teď vyklejkal uči a stejně to nic nepomohlo. Drhej! Jo! Ano, my jsme noob team a proto ten Jax je úplně někde jinde. A teď tam dá, díči. On si tady vždycky vykosovat. Co to bylo? Only fools Ty vole, ale já už to měl skoro charge, Julie, abych tě ještě zachránil. No ale je blbost, že mě viděla ta tureta, že jo? Your allegiances mean nothing to me. Ale všichni mě viděli. Ty se měl útím. Ono nezavěču. Opět, to Ečko. Já mám brutální lagy, skoky teďka. Jo, už to přestalo. Místo jsem měl zala. Že jsem se normálně sekal, ale toho Ezira jsem viděl normálně furt tam u toho tý červený. Já ho nepojedu tanka, já ho pojedu spíš takovýho jako... Fightera, nebo prostě chápe, víš? Ne, oni mě stopli, hoď mi ultinu! Nemám! Nooo, ty
Seš noob. Ještě mi to kusneš. Já to nekus. Mám dva killy, mám furt dva. No já mám totálně posraný skóre kvůli tý blbínky. A už si musím na tře pouznout. To jsem viděl. Teď mám úplně debilní skóre. Máš to znovu jo, já jsem noob. OK, jdu s tobou jedna v jedno. A čím jak teďka napíše no? No ty vole, já dneska nemůžu být do večera. Ty nemůže dneska být dlouho. Only fools pledge life to honor. I kdybych šel Talon versus Jax, tak by dostal. Hej, a já nějakýho epickýho supporta, jako který se bude přihýlovat a dávat ti dělu. Talon je stokrát lepší šamp jak Jax. Nebo ne, já si dám s ním, dám si All Might a bude dostávat jak prase. Ne, pojď 2v2, řekli jsme, že dáme 2v2, on to schválil, že dáš nějaký svým kámošem. OK, jdem ale All Might, jo, skupy. Hele, hele, hele. Je tam Wukong. Ne, pojď tam! Tak se na to musím. There's nowhere to hide. Nejsou to. Lol, je tam ten. Skouky jdeš? Jo, hned. Dej jes. They won't survive. Já jsem ne. Tvě, já mám furt nějaký blbý rekonekty. Only fools pledge life to honor. This is no challenge. Tím se jí dobře kasuje s tím Včkem. Včkem budu tak. Ale nedává to moc klíč. Au! To zkouším. Čekaj, já nepřijdu. Já taky.
Oculus s Rio. Já jsem musel mámu připojit na internet. Máš proto dobrý score. A já mám brutální lagy a rekonekty pořád. An enemy has been slain. Co to je? There's nowhere to hide. Good. Takový lagy mám. S tím rekonektováním pořád. Když to ještě nepušilo. No, a teď když utíkám, tak zrovna ty lagy. Ou. Oh. Ta Libranka je strašný feeder. Skoky. No. Já mám strašný lagy. Jsem tady dřív. Tyba, a zase lagy! Prejde, my jsme nubové, to názor neví. Stálo, zřejmě. Chápeš? Já jdu s tebou. Musíme to pušnout. To je Bacha, jsou tady dva. Tři. Pojď sem. Ty vole. Jak to Bacha! Kdybys viděl mý lagy, tak se pus. Čekaj, já si jdu koupit livestream. Noob. No, takže už vím, kdo dodává no v surrendru. No. Jax. On nechce jít 2v2. A Bukov, protože Lorgorka psala, že to chce reportnout. Jo, a za co mě chce reportnout? No. Něco víc baví za Ešku, než za toto. A že budu být koupenýho, tak to bude jiný. Nino, já nemám prostě. Dobrý výdělek. Jsi viděl 300 korun. Zabití minionu. Ty máš kill. No. To je zbytečný, ten Jax ti to kesne. Když já mu to už jednou kesnu. Tak Wukongka. LOL! Quake ne.
pojďte do té turety, ty vole. Jo, pojďte do ní, máme loháte. Ale já to tankovat nebudu. Já to tankuju. Volám to. Ne, já zase použiju ultinu. Mě to zavolalo. Ty jsi umřel. Jo, teď jo. Ne, můj Ignite nepůsobil až do konce. No, takže LeBlanc je zas dead. Ten Jax je noob, on jde za turetu, ještě mi píše OMG. To je noob. Prejk do feedl Xena, teď má jeden kill. A to teď na něm. Ty, proč mi furt píše shut up? Bluva. Myslím, že to znamená drž bubu. A když tak, drž bubu se píše takhle nube. Ne, nepíše. Ale ne, takhle. Ne, nepíše. Takhle se to píše. Já se obloknu. Co? Jaxa. Protože už mi furt píše, jak machruje. Štve už, jak machruje. Nebych třikrát lepší skóre, kdyby mě nenechal dvakrát umřít. Proč mi píšeš? Já jsem tam, jestli tebe, že to feeduješ, on psal. Jo, já to feeduju a proto mám 4 killy. Když tak ta LeBlanc to feeduje. Co kurňa? To je noob. Oni na něj jdou zrzání, to vole. Já to vím. Čumil. Teď je zavěr. To je noob. Ty vole, teď se mi to otočí ještě. Drháš. Já drhám. To je noob. Aspoň tě mám zachránit. Otočí masa? Asi ne. Bouknu a uteču. Ty vole, proč furt píšu au? Ano, tvé ten Wukong taky. A ty jsi přijdu ještě k volku, tak by neumřel. Já jsem Minčo. Sri. Já jsem Minčo. Omega skoky. Jo, jsem Minčo. Ty jsi debil. Ne, jako můžem. Ale ten Jax je lama naprosta. Ale Minčo. On má healovací spell, jo. Kdo? Ten Chen. Čum, to je borec teda. Místo to, aby to tady defoval. Ještě si zapne ultinu. Víš, jak když díl bojuju, že mám to? Že mám větší a tak si. OK. A větší větší teda chci. A přijde Paťa a všichni jsou mrtví. Pojď to propušujem.
Já si myslím, že šli na barona. Tak jeden může zůstat a defovat to. Ty vo, on mi tam nevleze. Pohodě. Nechceš koupit vardu? Tam se mě nechce. Já to vím. Až na to, že ten Wukong dá zaznout. Já ho reportu. To není on. To je noob ten Jack, zdrhej! Go to me, go to me! Ty vole. Čum ten triple kill. Jo, utíkej, Paťo, utíkej, ne, prosím, utíkej, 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 jo, jasný, úplně v pohodě. Když tak má 5-sekovej cooldown, když se změní normálně v člověka. No, takže jde. Proč jde po něm znova? Teď jede, čum, teď se na ní portne. Reportuju z Shena, teda Shena, Jaxa. Proč reportuješ Shena, Jaxa? Jaxa, ty černá hubo. To je rasismus! Proti divným stvořením. Proti tobě. Ne, proti divným stvořením. Víš, proč má vždycky ten? Andřej, tak dobrý skóre za všechny. No, on se ti tam přijde a skočí ti tam. Sakra. To je noob, to je jediný, co umí ten Jax. Jon trakenta. Žili byli děd a babka. Děd byl teplej, babka šlapka. To je láma. Oh. Tekser! Ne, já jsem tam byl dřív. No to. Já tam byl úplně první, tak to řekl. Ne, ty jsi sportl na toho Jaxa. Ne. Ale. Nikdo blučka? Přesně. Je to kz, on všechny jeho killy jsou kysnutý. To byl tvůj kill. To není on. Neříkej. No zase! Tohle jsi to už byl, KS. Nebyl. Byl! Tak když tak by to bylo moje, no. Právě, že to bylo tvoje. Já nechápu, proč tu volej nohu! Já s takovýma hráčema nahraju, hraju. Baví tě to? Moc ne. Dáš pak ještě jednu? Jo, klidně. Budu moci jít na Shena? Jo. Tak dám. Jo. To jsi byl ty celou dobu? Jo. Report! Tebe. Ne, ale reportuju fakt toho Jaxa. Hm. Ale fakt skoky. Yeah.